To jsem chtěla zrovna to tam. Jej! To, že to nebude finále, to nebude finále, to slavě znám. Ondra! Pěkně, Fabin! No ale... Zabijte ho. On dostal do ruky, no, je nakopnutý, že jo? Ježiš, uka, brečí. Ale drží se, je držák. Jsem se bála, že mu dá do ruky. Ne. Pěkně, Fabin. Hezky! Pěkně! Bojuje. Dobrý. Ježiš, kolik je hodin? Pojď! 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 Máte, to držíš ten. Naše, tato, ne? To on kopl se. No, jde to či... Ne, to kopl flaša. Tak, nic. Škoda. Perce. Ještě tam, tango tam hraje. A to ještě tam máte být. No dobrý, nech to na další. Tak počkej. Tady, helej. Helej! Jej! Tam jí trávu chudá. Tak to vypím. Počkej, teďka dá to. Pojď kopej. Helej, pojď. Pojď. A...